Teďka se vyskytl takový problém, o kterým jsem teda už věděl, když jsem to kupoval. Mě předchozí majitel řekl, že ty gufera už jsou takový, že to nejlepší už mají prostě za sebou. No, takže je prostě vyměním. Už jsem to jednou, ne, dvakrát jsem to dělal tamhle na tom stroju. Takže s tím mám nějaké jako lehké zkušenosti, ale samozřejmě už je to dávno. Varadero, tam jsem to dělal, když mě bylo tyhle tak 17. No tady se takhle povolí šrouba, jeden. Tady tak, když ten telefon zaostří, tak vám to tady ukážu. Tak, výborně. No. A jakož mám povolení tady tuhle ty čtyři jako pojišťovací nějaký držící osmičko Torxy. Tak už to teďka bude ven. Je, to spadlo do železa. Teď jsem tady povolil to, co svírá ten tlumič, což je tuhleto, tady to. A tady ještě je takovýhle plastový kryt, jo, tady prostě takhle přišroubovaný, jo. Teďka ten tlumič tak jako lehce s tím pokroutím stáhnu ho dolů. No, nechám ho tak takhle. Táhnu. No, tak. Teďka si vezmu 30 vořech a povolím tady tuhle matičku. Povolím, jo, pouze. Pouze ho povolím lehce. To nebylo moc dotažený, ty vole. No, nevím, jak moc se to má dotahovat, ale bylo to docela málo. No a teďka už to tady krásně vytáhnu. No. Máme ho venku. Tlumiča. A teďka už přesně nevím, jak budu postupovat. Protože už jsem to jaksi zapomněl. Teď si myslím, že se má rovnou povolit tohle. Jako nějak opatrně. Ono to nebude prej tolik napružený jako v autě, ta pružina. Ale... Ještě to udělám takovou opatrně. Tady už to má trošku vyšroubený, takhle to povolím a ono to neudělá vůbec nic, jo, protože tady to takhle zmáčknu, tady vypadne takováhle trubka. Já z toho vytáhnu tu pružinu, ten obsah, tady ten likér, vypustím do nějaký jako ideálně čistý nádoby. Já vůbec nevím, kolik toho tam má být, jo, takže... Jsou zvuky, ty vole. To dělá hustý zvuky. Kolik toho tam má být? Přijde mně, že by toho tam mělo být asi víc, než toho tam je. Mě ještě napadlo povolit tuhle ten šroub. Protože to je jakože oficiálně šroub na vypouštění oleje z těch tlumičů. Ani pičo. Takže to švihnu asi do svě... Nešvihnu to do svěráku, ty vole. A jo, takhle to tam dám. Doufám, že se to může utahovat takhle, ale nevidím jako důvod, proč by nemohlo. To je ono. No, každopádně je to tady celý takový odhoven. Teď vezmu tuhle černou sračku, kterou bych správně měl vyměnit. Ale jelikož jsem nekoupil novou, tak tam prostě nechám tu starou, bohužel. Samozřejmě to někdy vyměním, jo. Dobrý, nespadlo. Jo, to nechám tady na kraji. Protože takhle na kraji to bez tak vyleju. A... Ty pičo, teď už jsem se malem pochcel, vole. A zase s tím takhle zašukám. Ty vole, to je celý posraný. Teďka už to bude, řekl bych, jakože prach sprostě jednoduchý.
Švihnu to tady do svěráku, tady se to takhle podepřu stativem na telefon vyrobeným z trubek ze soustruhu na emulzi. A aby se mě to jako nenaklánělo, protože se to tam všelek tak jako mlelo v tom. A teďka udělám jednu věc, že tady tuhle tu, jakože, co to je, jak se to jmenuje, vole, tady tohle, prachov, aha, tak stativ na telefon, vyrobený, vole, z trubek na emulzi asi stačit nebude. A jo, bych to tady mohl dát víc dolů, a ono by se to o to pak zapřelo, že? No a už se to nekejí, výborně. Magic. To teďka prostě sundám jako šroubovákem. A hlavně si nesmíme rejpnout, vole, tady do té krásné hladké věci. Jenom to chce tím šroubovákem trochu víc zašroubovákovat. Tak. A tohle si to můžeme krásně hodit do hajzlu. Protože tam budeme dávat nový. To není gufero, jo, by the way. Tohle je ta prachovka, nebo vole, jak se tomu říká. To gufero je pod tím, tady takhle narvaný. A měla by tam být, dle mého úsudku, segrovka. Buď to na to můžete použít nějaký special kleště, anebo to můžete prostě vyprasit šroubovákem. Tak jako já. Samozřejmě jsem to vyprasil opatrně, abych nepoškrábal tady tu hladoučkou věcičku. No, tohle si samozřejmě dáme někam, kde je čisto, a ne jako já, že to tady jebnu do bordelu. Tady to si otru, ať se to nějak jako dobře drží, nějakou čistou hadrou samozřejmě. Tohle je prostě oficiální cesta, jo? Nebo jako nenašel jsem žádnou jako jinou. Prostě vemu tohle a takhle s tím jebnu. Ono se to gufero tím jakože vyrazí, jo? Ono je tam zalisovaný a vyjede prostě ven. A mohl bych tady mít míň bordela na tom stole. Je, tady z toho cosi padá ven. Jo, aha. Jsem mohl taky vidět, to je nějaký prostě něco, co je pod tou pružinou, jo. A tady drží ten šroub dole. Jo, tady je asi ta díra, kterou potom prochcává tak všelijak různě. Ta kapalina, bych řekl. Asi jo, nevím. Já jsem bohužel nějak jako nezvládl natočit docela důležitou část. A to byla tak, když jsem tohle vytahoval ven, jako vybouchával jsem to. A ono to vyjelo prostě úplně celý a gufero zůstalo vevnitř. Třeba na varaderu. Jo, to je něco jiného. Tady na tom. Tak jsem to prostě vytahoval tak, že jsem to jako cukal, že? Pak to vyjelo a to gufero zůstalo na tom. Na tom vršku. Došel jsem teda k závěru, že to má asi jiný, jako nějaký jinak udělaný tlumiče než varadero. Takže to opatrně vypáčím šroubovákem. Jo, tak tam razím. A tak nějak abych nepoškodil nic ostatního. Jenom to starý gufero. Tak nevím, jestli na to jako oficiálně mají nějaký stahovák, vole, nebo... Nebo co, jestli to tak kyperou šroubováky. A máme ho, hajzla. Prašivýho. Takže to gufero tam bylo takhle. Což je celkem jasný. Nevím, jestli je to vidět, ale tady jsou takový jako zářezy. A tady tou jako ostrou hranou máme dolů. Tohle ještě nebudu vyhazovat, to si schovám na pozdější použití. Nový gufero teda, jo. Nasadím ho na tohle a až to bude na tomhle, tak to narovu celý tam dovnitř. Kdybych to gufero dal tam a pak na to nasazoval tohle, tak to nepůjde přes tady tu jako hranku tady tohohle toho prostě jakýhosi kroužku, prstínku, nevím co to je. Ale vím, že to musí být čistý, abych to omotal izolepou. Izolepou to udělám proto, že tady vznikne takový prostě jako náběh, jo, nebo jak to mám říct. Oni na to jsou i nějaký special prostě přípravky, násady, vole, ale ty já samozřejmě nemám. Takže mě stačí izolepa. Takže kdybych to tam dal bez ní, tak jako riskuju, to docela poškodím to gufero nový. A z téhle strany to tam dávat nebudu, protože to je širší než tohle, to je to takový zúžený.
stříkal jsem to tady nějakýma věcma. Teďka to tam takhle hezky nasadím. Tak. A guferuje tam a je dokonce takový správně. A teďka samozřejmě tu izolepu oddělám. Tyhle takový plýtvání izolepu. Taková škoda, hej ty vole. Tolik peněz to muselo stát. Pěkně to i čistím, ať tam není bordel z té izolepy. Teďka vemu tohleto. Ty všechny věci prostě, co z toho vypadly. Hodím to sem. Jo, to má být takhle. Tady je potom tuhleto a tady se to pak přišroubuje tím šroubem, jo, tady v tom je závit takhle. Teď už to teda vrazím sem přímo. Takže vlastně ten šroub stejně musíte oddělat, jinak tohle nevytáhnete. Dám to tam. Tady tohle s tom budu muset nějak jako zmáčknout. Tak. No. Je to tam a teďka to tady nějak jako bych to rád zajistil tuhle tím šroubem, se to tam nějak nerozpadne, vole, a jde to dát ještě nějak dohromady. Tam vrazím dřinu. Tady tam dám tuhle tu trubku nějakou, plastový kus trubky, odpadní, nevím, z umyvadla asi. Teďka tam jdu nějak najebat to gufero. Samozřejmě je dobrý si to lehce potřít, ideálně tím olejem z těch tlumičů. Se to tam takhle dá, opatrně, jo. A teďka přichází na řadu tady tenhle výrobek. Tady to starý gufero rozřízlý takhle. Já tam tím starým zabuším to nový. Když ho tam zabuším, tak já doufám, že ho potom vytáhnu to starý, ty vole. Ideální by bylo teďka na to nasadit nějakou trubku takhle, jenže já nevím, jestli takovou mám. Nakonec jsem našel takovouhle krásnou ideální nerezovou trubku, zaprasím to tam kladivem. Takhle přes nějaký dřívko, hezky. Tak. Já nevím, jestli tam to gufero už je, nebo není. Takže to gufero je už dost jako zalezlý, dostatečně. Poznáme tak, že už je vidět ta drážka pro tu segrovku, nebo prostě pro tu jenhle tady ten, to není úplně segrovka, to je takový pozvohýbaný drát prostě. Jíma si došly segrovky, jak to tam někdo našel v odpadech a prostě to tam jebnul. Můžeme to tam dát. Jo, ale musíme se ujistit, že to je jako vidět po všech stranách. Jo, takže tady je to dobrý, tady tam všude prostě je to dobrý. Teďka tam dávám tady tuhle tu prachovku nebo stírací kroužek, nebo já nevím, jak se tomu říká, a to tam takhle jsem, jo, takhle jsem si to pěkně nastříkal a teďka to tam prostě hezky takhle nasunu, jo, a tady to prostě jenom zatlačím, a možná to půjde i rukou. Jo, jde to. Je, nejde. To stříkám. Ať to pěkně klouže a nejde to vůbec držet těma rukama. A. Už to mám tak jako jakž tak hotový. Polemizuju tady nad tím, jestli se pojedu projet nebo ne. No a já si dávám pivo u toho, ty vole. No. Tak to nevadí, no. Tak si dám ještě jedno a pojedu. Co to je za s***čku vůbec tohle, kdo mi to řekne? Tohle bylo kamaráde nový, bylo. Vole, jo. Bylo. Když ještě vole byl Žižka Svobodníkem, vole.